taky hledejte jako Kesa Mutti Sutta. To napíšu tady do chatboxu. Je velice kontroverzní rozprava. A já té rozpravě nerozumím, takže já vám vysvětlím, jak ji nerozumím. Takže to je rozprava, která je velice známá mezi buddhistama, protože ta se hrozně snadno dá použít pro všechny lidi, co nemají rádi náboženství. Takže pro kohokoliv, kdo nemá rád náboženství a my mu chceme nějakým způsobem ho chceme okouzlit Buddhovou učením, tak se k tomu používá Kalama Sutta. Sutta znamená rozprava. Ono to znamená provázek, ale o tom bychom si mohli popovídat jindy. Sutta znamená rozprava a Kalama to je druh těch lidí. Ke samotným myslím, že to je místo, kde se ta rozprava právě udála. Ale ta rozprava se objevuje ve spisech, jak to tak vypadá, dvakrát. Minimálně dvakrát jí Buddha učil jako v tom podobném smyslu těmi slovy. No a teda rozprava kálámům, obvykle se to překládá jako rozprava kálámům. A kálámové měli problém, protože kálámové taky chtěli vědět, co je pravda, tak je zajímalo duchovno, ale bylo toho moc, že jim právě do toho městečka občas přišel nějaký asketa, teďka řekl, je to takhle, takhle, já mám pravdu a všichni ostatní se mýlí. A odešel a přišel jiný asketa, jiný náboženský učitel, taky řekl nějaký to svoje učení, samozřejmě jiný než ten předchozí, a taky říká, já mám pravdu a všichni ostatní se mýlí. A takže zase taky odešel a se přišel další a další a další. A takhle, jak oni tak jako naslouchali těm učitelům, tak pak už nevěděli, čemu vlastně to mají věřit. A takže je napadlo, že půjdou za Buddhou a zeptají se ho, tak komu máme teda věřit. No a Buddha jim říká, no určitě máme překlad i český, týká Lama Sutty, protože jak říkám, to je pro lidi, kteří nechtějí, kteří nemají rádi náboženství, a nejoblíbenější rozprava, se kterou se pak ohánějí, ale jak říkám, já ty rozpravy nerozumím. Já to zkusím schválně najít, jestli máme na internetu. No, asi jo. No, je to takhle. Tady rozprava ke kálámům. Tak to jsem slyšel. Jednou vznešený, když putoval zemí Kosalanů s velkým společenstvím mnichů, přišel do města kálámů, nazývaného Kesaputta. Tak je to Kesaputta a ne Kesamutti. To je divný. Dobrý. Tak to se teda musím zjistit, to je nějaký divný. A ne, mám pravdu. Zase mám pravdu. Tak je to Kesamutti, tak pozor na to. Takže je to město Kesamutti, nikoliv Kesaputta. Kálámové obyvatelé Kesaputti slyšeli, ctihodný Gotama, syn národa Sakyu, jenž odešel do bezdomoví ze sakyovské rodiny, došel do Kesaputti. A o tomto ctihodném Gotamovi jde velmi dobrá zvěst, a o tom si ještě tak povíme později. On ukazuje tento svět, jaký je, s jeho bytostmi, bohy a tak dále, a tak dále. A tak kálámové z Kesaputti přišli k vznešenému. Tak přijdeme k věci. Když takto kálámové z Kesaputti usedli po straně, řekli vznešenému, ctihodný pane, jsou někteří samanové a bráhmani, samanové znamená asketi, kteří přicházejí do Kesaputti.
vykládají a osvětlují jen své vlastní nauky, ale nauky jiných napadají, opovrhují jimi a trhají je na kusy. Ale také jiní samanové a bráhmani přicházejí do Kesapotty. Také oni vykládají a osvětlují jen své vlastní nauky, ale nauky jiných napadají, opovrhují jimi a trhají je na kusy. Ctihodný pane, je v nás pochybnost a nejistota ohledně nich. Který z těchto ctěných samanů a bráhmanů mluvil pravdu a který lež? A Buddha odpovídá. V skutku, kálámové, máte proč pochybovat, být nejistí. Nejistota ve vás vznikla ve věci, ve které je nutno pochybovat. Pohleďte, kálámové, nespoléhejte na to, co jste získali opakovaným slyšením, ani na tradici, na legendy, na to, co je dáno v písmech, na teoretické spekulace, na samozřejmé pravdy, na uvážení zdánlivého stavu věcí, na to, že se nějaký názor shoduje s vašimi představami, na něčí přesvědčovací schopnosti, na úvahu, že tento samana je náš učitel. Opět samana znamená asketa. No a to jako je všechno fajn, to je super. A teďka právě je ta část, který nerozumím. Kálámové, jestliže vy sami víte, že tyto věci jsou špatné, že tyto věci jsou hanebné, že tyto věci moudří neschvalují, že tyto věci jsou převzaty a konány vedou ke škodě a strasti, pak, kálámové, byste měli tyto věci opustit. Já budu muset dát několik příkladů, který teda dal Buddha, aby bylo jasný, o čem mluvíme, a pak se podíváme na ten problém. Co myslíte, kálámové? Jestliže v člověku vyvstane chtivost, je to pro jeho prospěch nebo neprospěch? Pro jeho neprospěch, ctihodný pane. Nuže, kálámové, tento člověk posedlý chtivostí, přemožen chtivostí a myslí zničenou chtivostí, dokonce zabíjí, krade, páchá cizoložství, lže a navádí i ostatní, aby se chovali stejně. Bude toto na dlouhý čas pro jeho škodu a strast? Ano, ctihodný pane. Druhý příklad. Co myslíte, kálámové? Jestliže v člověku vyvstane nenávist, je to pro jeho prospěch a neprospěch? Pro jeho neprospěch, ctihodný pane. Nože, kálámové, tento člověk posedlý nenávistí, přemože nenávistí a smyslí zničenou nenávistí, dokonce zabíjí, krade, páchá cizoložství, lže a navádí i ostatní, aby se chovali stejně. Bude toto na dlouhý čas pro jeho škodu a strast? Ano, ctihodný pane. A třetí teda, co myslíte, kálámové, jestliže v člověku vyvstane zaslepenost, je to pro jeho prospěch nebo neprospěch? Pro jeho neprospěch, ctihodný pane. Nože, kálámové, tento člověk posedlý zaslepeností, přemožen zaslepeností a smyslí zničenou zaslepeností, dokonce zabíjí, krade, páchá složství lže a navádí i ostatní, aby se chovali stejně. Bude toto na dlouhý čas pro jeho škodu a strast? Ano, ctihodný pane. No, tady ještě přichází další vysvětlení, tak ať to máme úplný. Co myslíte, kálámové, jsou tyto věci dobré či špatné? Špatné, ctihodný pane, jako ta chtivo, to chtění, hněv a zaslepenost. Jsou hanebné nebo nejsou hanebné? Jsou hanebné, ctihodný pane. Moudří je neschvalují nebo chválí? Neschvalují, ctihodný pane. Převzaty a konány vedou tyto věci ke škodě a strasti nebo ne? Či jak to doopravdy je? Převzaty a konány tyto věci vedou ke škodě a strasti. Tak to opravdu vidíme. No a pak Buddha opakuje, aby to lidi jakože, aby to ty kálámové nepřijímali, co získali jako opakovaným slyšením, tradicí, legendy a tak dále a tak dále. No a jestliže teda, ještě to opakuje znova, jestliže vy sami víte, že tyto věci jsou špatné, že tyto věci jsou hanebné, že tyto věci moudří neschvalují, že tyto věci jsou-li převzaty a konány vedou ke škodě a strasti, pak, kálámové, byste měli tyto věci opustit. No a to je filozoficky, podle mě, já tomu prostě nerozumím. Jako,
já nebudu moc rychleji s nějakým jako soudem, já tomu prostě nerozumím. Protože, jaký tam máme problém, tak Buddha uvádí 10 věcí, které nás nemají ovlivňovat v našem rozhodnutí. A to je všechno super, ale v těch 10 věcích jsou dvě věci, které pak Buddha sám vžedl. A to je na uvážení zdánlivého stavu věcí, nebo ne, ta osmička je lepší, na to, že se nějaký názor shoduje s vašimi představami, a 10, na úvahu, že tento samana je náš učitel. Celá ta rozprava přichází od Buddhy. No a to, že ty kálámové nemají přijímat, nemají, říká, nespoléhejte se, tak nemají se spoléhat na těchto 10 věcí, tak to nespoléhejte se, řekl učitel. Takže jakmile ten člověk už se na to nespoléhá, no tak už najednou následuje učitele. To, že se na to nemá spoléhat, je instrukce. A jestliže se na to spoléhají, protože jim to řekl Buddha Gautama, nebo protože jim to kdokoliv řekl, protože jinak by na to nepřišli, nebo podle této rozpravy na to sami nepřišli, tak v tom případě už následují učitele. A druhá věc, na to, že se nějaký názor shoduje s vašimi představami, no tak samozřejmě oni si představujou, že to chtění, hněv a to a ta zaslepenost, že nejsou dobrý, takže se na to spoléhají. Mají se na to spoléhat, to je budova instrukce. No a pak tam ještě dává takovou zvláštní instrukci, která si myslím je pozoruhodná hlavně pro nás, protože v Ázii je to samozřejmé, tady pro nás to samozřejmě není, a to je, že tyto věci moudří neschvalují. Kdo je to moudrý? Jak poznáme moudrýho člověka? To Buddha samozřejmě jinde učí, ale pozor, to učí Buddha, takže opět je to zase něco, co řekl učitel. A ne, co ty kálámové, na co sami přišli, což stejně by byla osmička, takže máme ten problém s tou osmičkou a desítkou. No a teďka si představte, že by Buddha přišel a to samý by učil moji babičku, která teda už nežije. A kdyby Buddha přišel a učil moji babičku tohle ve smyslu much, komárů, mravenců a tak podobně a řekl by jí, no co si myslíte, paní babičko, jestliže v člověku vyvstane hněv vůči tomu komárovi, je to pro jeho prospěch nebo neprospěch? No babička by určitě řekla, no to je v jeho prospěch, protože ho pak zabíjá i klid. Mnoho lidí si myslí, že chtění a hněv a zaslepenost jsou někdy dobrý. Nepředstavte si, že by Buddha přišel do Ukrajiny. No to by bylo, to by byla katastrofa. Takže to je ten další problém, co já mám. Že Buddha tohleto učí kalámu, který už jsou moudrý, který už to má jasný, oni už vlastně ví, že to chtění, hněv, zaslepenost, že už nejsou dobrý a vlastně jim jenom připomíná to, co už oni ví. S tím takovým malým detailem, že teda nemají věřit, čemu ví, ale vlastně teda mají věřit, čemu ví. No, co ví? Nemají věřit tomu, co ví, ale vlastně mají věřit tomu, co ví. No a vlastně nemají poslouchat, co jim učitel řekne, ale když je to Buddha, tak to poslouchat můžou. Takže proto tahle ta rozprava je velice kontroverzní. Nejenom pro mě, ale pro mnoho mnichů a buddhistů. Protože je to strašný problém. Ale opět, pokud se s tím chcete vohnat, abyste okouzlili někoho buddhistou, tak to je úplně nejlepší rozprava na pohánění se. Ale já ji nikdy nepoužívám, protože, jak říkám, já ji nerozumím.
Takže to je moje vysvětlení toho, jak nerozumím Kálama Sutě. A můžu se jenom zeptat ještě tady Aha. k tomu. Mně přijde, jestli není ten klíč jako v tom, že vlastně on jim teda dává, že on se jich ptá, že jo, a oni mu říkají, co si myslí teda, že je špatně. A v tu chvíli to není on, kdo jim říká, jako věřte mi, já vím, jaká je pravda a tudíž mě musíte následovat, ale vlastně oni sami si to rozhodnou, co je teda správně a špatně. Ale i Já otázka myslím, je že to instrukce. Není v rozporu vlastně. I otázka je instrukce, že? Tak já se můžu někoho zeptat a tím, a když se zeptá Buddha, no, tak to je pořádná instrukce. No. Pro mě, jako, navíc oni za ním přišli, jako proč za ním, proč přišli za Buddhou? Proč to měl rozhodnout Buddha, že, který z těch asketů má pravdu? Proč nepřišli za jedním z těch asketů? Přišli za Buddhou, protože už v něj mají nějakou důvěru. Takže to je ta desítka. Na úvahu, že tento samana je náš učitel.